vítáme vás u dnešního blogu číslo 1. A v dnešním blogu se teda ukáže to a ještě jsem nějaký ty věci a ještě jsem v minulé informačce zapomněla říct, že vám to vynahradím za těch 5 dnů, takže dneska vyjde 5 videí. Jo, tohle už je druhý. Tak jenom byste viděli. Bude to asi po hodinách vždycky. No a už nic jiného a jdem na to, protože mě se to pak dlouho nahrává na to. Takže první mám takovouhle úžasnou korunku. Jo? Takhle rychle to dáme, protože pak tu mám takovouhle úžasnou čepici. Jako dají se na sebe nasadit. Jo? Pak tu mám ty mašličky, náhrdelník, taky dá sadit. Pak ty jsou prostě přiškrývky a ručníky a oblečky. Tomu ještě poštářek. Pak ty mikulášská čepice a andílkové křídla. No, tak já si myslím, že by to pro dnešek bylo všechno. No, vám se fakt, že je to takhle krátký a mně se to pak tak dlouho nahrává, takže já se s vámi loučím a ahoj! Ahoj!